jede Regio Banter na osobním vlaku. Mlč. Andulka. Regio Banter Andulka. Přijíždíme do stanice Oldřichov u Duchcov. Kocou. Kargo kocou. Odjíždíme ze stanice Oldřichov u Duchcova. Cargo Gocov. Cargo Bander proti. Blaženka. Regio Banter Blaženka jel proti. A my jsme v Regio Banteru Andulka. Na osobním vlaku odešlíme ze stanice Oldřichov u Duchcov. Andulka. Náš nejčastější Regio Banter. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. /6 Jsme ve stanici Řetenice.
odjíždíme ze stanice Řetenice. Mač. Odjíždíme ze stanice Řetenice. Teplice v Čechách. Odjíždíme ze stanice Řetenice. Mač. Odjíždíme ze stanice Řetenice. Teplice v Čechách. Regionova proti, měli jsme červenou. A pokračujeme v jízdě Regio Panterem Andulk. Přijíždíme do stanice Teplice v Čechách. Odjíždíme ze stanice Teplice v Čechách. Odjezd ze stanice Teplice v Čechách. Odjezd ze stanice Teplice v Čechách. Příští stanice je Proboštov, zastávka na Znamení, ve které zastavíme. Regio Panter Andulka na osobním vlaku. Opouštíme Teplice. Regio Panteru Andulka. Ale
Proboštov. Přijíždíme do Senice Proboštov. Regio Panther Andulka. Jsme ve Senici Proboštov. Bude odjezd Senice Proboštov. Regio Panther Andulka. Konečně už jedeme. Regio Panther Andulka na osobním vlaku. Odjezd ze Senice Proboštov. Senice Krupka Bohosudov, kde budeme vystupovat. Sezení 94 442 006 3 Regio Panther Andulka. Přijíždíme do Senice Krupka Bohosudov. Senice Krupka Bohosudov. Regio Panther Andulka na osobním vlaku. Špagetka z náklady. Regio Panther Andulka.
Regia Pantera. Mišulka. Regia Panter Mišulka. Odjíždí osobní vlak. Regia Panter Mišulka. Regia Panter Mišulka. Odjíždí ze stanice Krupka Bohosudov. Regia Panter Mišulka. No, odjíždí ze stanice Krupka Bohosudov. Jede nákladní vlak. Jede Vectron s nákladem. Ve stanici Krupka Bohosudov. Vectron s nákladem. Unipetrol. Nákladní vlak ve stanici Krupka Bohosudov. Krupka Bohosudov. Nákladní vlak opouští stanici Krupka Bohosudov. To houkal Vectron. Pojede vlak.
Rychlík Krušnahor. Jede rychlík Krušnahor. Rychlík Krušnahor. Lesická čtyřvagónová soustava na rychlíku Krušnahor. Bobina s kargonákladem. Zelená bobina s kargonákladem. Ve stanici Krupka Bohosudov. Stanice Krupka Bohosudov. Stanice Krupka Bohosudov. Osobní vlak. Blaženka. Regiopanter Blaženka. Regiopanter Blaženka. Krupka Bohosudov. Regiopanter Blaženka na osobním vlaku odjíždí z stanice Želénky. Regiopanter Blaženka. Směr Kadaň Prunéřov. Regiopanter Blaženka směr Kadaň Prunéřov.